Zdar, tady Staroida. Vítám u dalšího videa, dneska už jsem jenom natočil, ale prostě natočím je druhý, ale vydám ho později. Dneska to je jako kartolk, mám dvě témata, které spolu souvisejí, Eliška Wagnerová, hra Naše násilí, Vaše násilí, Frlič a Slušní lidé v Brně a Monika Doležalová, poslankyně KDU-ČSL, která se k ním přidala a je na to hrdá. Tak o tom si teď něco řekneme. Začal jsem vyjíždět z Prahy jinou cestou na jezd na dálnici a vždycky to bylo krásně průjezdný a tak. Mě tam vejc bral, teď jdu bez navigace a teď je to poprvé ty ucpaný tady na vedru, na sluníčku. Takže to bude sice kartolk, ale takový jako popojížděcí. Tak. Proč o tom točím a co mě tak jako na tom zajímá? Protože se udály takové dvě věci v mém mediálním prostoru na Facebooku a v Respektu, který spolu souvisejí a stojí za to je se k ním vyjádřit a něco jakoby zmínit. Dělat reklamu na Respekt a tak. Ta první věc je teda právě ten Respekt, takže pokud jste ho nečetli ten aktuální, tak doporučuji, je tam spousta dobrých věcí. Je tam dvojčíslo a mají tam literální přílohu různých spisovatelů z Turecka, což je docela zajímavý, já to většinou nečtu, čet jsem asi dva tam nějaký příběh, docela zajímavý, islám a tak, jako to docela souvisí. No ale byl tam rozhovor s Eliškou Wagnerovou, kde řešili tři velké věci, ústavu se Zemanem, pak nějaký dlouhý soudní procesy rád a jak a Ištvána tyhle ty věci a pak se jí ptali na to Naše násilí, Vaše násilí a ona tam řekla dost zajímavé věci, s kterýma prostě jakoby souzním, protože jakoby tu hru tak nějak ne podporuju, ale myslím si, že má právo existovat a ty protesty, co proti ní byly hysterický a prostě akorát se na tom pohonili trci Slušní lidé, o kterých bude řeč v druhé části. Tak tam se jí ptali, jo. Líbilo se vám, že tam Ježíš znásilňuje muslimku a ona netka, no to je blbá otázka, ale jenom nepoložená, protože zaprý říkala, že to bylo i docela jako decentní ta scéna, jo? Že prostě v jiných inscenacích asi chodí do divadla častěji, jsou takovýhle scény jako mnohem brutálnější, nebo ve filmech a tak. Ale tady samozřejmě je kontroverzní ten Ježíš jako to. Ale ona právě říká, že to nevnímá jako prostě Ježíše, ono to není jako vyřečený se stoupí z kříže, no tak to je dobře Ježíš, jo. Ale pro ní to byl právě symbol Evropy, takový ty kolonialistický, která prostě fakt vysávala africký země a střední východ a tyhle ty věci. A zmínila důležitou věc, ten Frlič, že prochází prostě z té Bosny a tam tu historickou zkušenost mají trošičku brutální, jo. A Jugoslávie a tak, že prostě tam se páchaly různý zla a i z dílny prostě křesťanů tam místních a tak, jo. Takže z toho to vyvěrá a jakoby ten kontext je k tomu docela jakoby dobrý, no. Pak se jí ptali na to trestní oznámení a ty Slušní lidi, proč to na ně dala, ona, že teda výtržnictví, že jí teda přerušili v tom koukání na hru, že jí přijde mnohem neslušnější to, že jí někdo se snaží diktovat, na co se může a nemůže koukat, než to, že někdo ukáže holej zadek, jo, tak to bere trošku zlehka, no dobře, no. Ale hlavně to důležité, to je taky prostě do očí bíjící, prostě ty Slušní lidi, nikdo tu hru předtím neviděl, jenom se vědělo o těch dvou scénách, tak to hned zakázali, oni tam vstoupili hned na začátku toho představení, ani nevěděli, proti čemu protestujou, jo. To je prostě, to je takový fakt populistický gesto a náckové blbí, tyjo, Slušní lidé. Fakt to řeknu na rovinu, jo, takže bacha na to. No, a pak tam mluví o tom, a to je důležitý, tomu se chci vyjádřit pak trošku víc, že teda ona je katolička, jo, ale že to prostě nebrala jako útok na křesťany, ale že to je prostě hra o nějakým, o tom, že prostě to, že tvoříme takovouhle nenávist, tak je to kvůli tomu, že prostě nerespektujeme se nějak navzájem i jako lidský bytosti a tak, a o tom byla i třeba ta scéna, jo. Takže to takhle vnímá. A to mě zaujalo to, jak mluví o tom, že to je katolička. A další katolík, který se vyjádřil na podporu té hry, je všemi oblíbený bytostný intelektuál Halík, který tu hru taky zastával a měl na to podobný pohled, jako tady Eliška Wagnerová. A já si myslím, že to je docela důležitý moment, protože ty lidi, tyhle, to je vedro, ty lidi, co proti tomu protestovali, tak byli buď Slušní lidé, kteří jakoby dostávali nějaký tradiční hodnoty a tak, náckové, a pak křesťani, který nevím, jako jestli to byli přímo katolici, který prostě fakt protestovali z tohoto pohledu, sepisovali tu petici a byl takový klidný protest. Ale to, že vlastně jsou pak nějaký dva katolíci známí, který se k tomu takhle staví, kdy jeden z nich je fakt i kněz, tak prostě podle mě to je docela důležitý moment, protože když už se někdo hlásí k katolíkům, tak ty katolíci jsou jako, to není jako sekta, to je docela vtipný říct, jo. Ale prostě to katolictví klade na ty svoje jakoby příslušníky docela jakoby takový jako pravidla
a předpisy, jak být správný katolík, jo. Je to mnohem víc vázaný různými pravidlama a chováním, víc než prostě protestantský církve, evangelíci a tak, jo. Jsou tam nějaký pravidla tradice, je tam nějaký vztah k autoritě, k těm kněžím až k papeži, jo, že prostě ty katolíci jsou takovýho jednoho druhu, jako docela, bych i řekl, jo. Takže když na jednu stranu se zastáváme křesťanských hodnot, někdo, kdo ani sám jako křesťan není, jo, vy jste slušní lidé. A pak máš na druhé straně prostě ty nejkřesťanštější křesťany, no dobře, to taky možná jsou nějaký jiný křesťanštější křesťaní než katolíci. A ty se toho jakoby zastávají, protože mají trošku nějaký nadhled a jako nenechají se takhle vytrigrovat. No. Tak to je docela zajímavý bod. A jsem se dal, jak dopadne to trestní oznámení, kdo ví, jo. Je mi to celkem jedno, nakonec. Tak to byla ta první věc. A druhá věc, ty vole, já to dotočím, to bych ještě z těch 4 videa. To je Petro. Slušní lidé Brno, jo. A to jsem se zase dozvěděl o tom tak, že mě na Facebooku na zdi přistálo od jednoho z mých přátel příspěvek, sdílení jednoho příspěvku, kde byla vlastně dobrá volba, a byl to příspěvek strany soukromníků, který psali na webu, že prostě za slušní lidé bude kandidovat místostarostka Brna z KDU ČSL, že přestoupí ke slušným lidem. A byl s ním tam takový jako rozhovor. Monika Doležalová. A tak si tam s ním o tom bavili. A tenhle týpek to sdílel s tím, že dobrá volba, jo. Tak, já jsem si ho odstranil, přátel. Jo, přesně tak, chci si udržet tu svoji sociální bublinku čistou. Nejde o to, že jak jsem byl zapojený do té kampaně Pavla Fischera, tak tam kolem toho se pohybovalo hodně lidí. A nějaká část z nich prostě si takhle dávala přátelství s těma lidma, protože jsou takhle zvyklí ten Facebook používat. Přátelice s lidma, který ani neznají, tak já jsem to většinu z ním odklik a máme teda v přátelích. A některý sdílejí dobrý příspěvky o tom Pavlovi Fischerovi pořád. Na to možná taky natočím jedno. Na Pavla Fischera a toho, na Drahoše. Ale to je teď jedno. Tak to takhle sdílel a já jsem prostě jsem říkal, tyhle, když tohle obhajuje ty slušný lidé, tak to fakt jako nazdar, jo. To fakt jako zas žádný velký přítel to nebylo. No ale to je přesně ta situace teda. A pak jsem se o tom doslech víc. Jo, to tady ani nemám v poznámkách, no vydá, tak to je dobrý. Tak to jsem teda to tam nějak zakomponul. Ale situace v Brně je teď taková, že teda slušní lidé budou kandidovat do komunálních voleb. Budou kandidovat se stranou soukromníků, že jo, Valenta a ten i s ODS-kou se nějak spolčovala a tak. A to je lokální politika, jo, to je trošku ta komunální, tam je to trošku jakoby jinak. Vede je tu kandidátku vede trojnásobný mistr v kickboxu, mistr nevím čeho v Evropě, Zdeněk Pernica, a kandiduje za ně na druhém místě tato místostarostka Monika Doležalová, co byla u KDU ČSL. A tak se tam s ní teda bavili. Na tom Facebooku nějaký krátký rozhovor, proč teda k ním přestoupila. A ona tam mluvila o tom, že někde v 2016 se řešilo v Brně, že lázně Zábrdovice, že tam byl nějaký objekt a město to chtělo pronajmout nějakým levicovým prostě aktivistům, nějakým nadšencům, klasika, aby z toho udělali nějaký takový jakoby kulturní projekt, něco jako Pražská klinika. No ale samozřejmě prostě to se týhle konzervativní části Brna prostě nelíbilo a neschválilo se to nakonec, protože to neprobrali prostě s těma místníma a zřejmě i slušní lidé udělali kolem toho prostě hysterickou kampaň o tom, že to bude jak ta klinika v Praze, že tam budou prostě drogy, feťáci, kriminální živly a tak, jo. Takže samozřejmě někdo jakoby je trošku k těm levicovým aktivistům jakoby s nima sympatizuje, jako třeba já, tak ví, že prostě Pražská klinika nic takového nebylo. Z začátku to bylo docela dobrý projekt, samozřejmě to byl skvot, ale dělali se tam dobrý věci, prospěšný. Pak tam začali trochu pomáhat jakoby sluníčkářům ohledně uprchlíků, pak na to tam byl ten útok těch nějakých asi taky zase nějakých neonácků a tak. Jo, a pak se to nějak, už o to přišli, jo. Takže prostě tenhle narrativ, to je docela Brně zajímavý. Nebo už jsem to chytl jinde v jednom komentáři u mě na Facebooku, taky za tu kliniku, že to je docela argument v arzenálu těch jakoby konzervativních lidí, co jsou proti naše násilí, vaše násilí. Už to zaznělo z tohohle místa dvakrát, jo? Že klinika, feťáci a tohle. No a že s tím ti slušní lidé pomohli. No. A prostě, že ona je teda křesťanka, že je z křesťanské rodiny a ctí prostě tu svobodu a tak, to tam přímo řekla, jo, že ten boj za svobodu a přitom prostě svoboda je i to, že se můžu dívat na jakýkoliv představení, jo, divadelní, což jí se samozřejmě nelíbilo, jo, takže potom, co oni se postavili proti té hře, tak se k ním teda jakoby přidala a byla tam zajímavá zmínka v tom rozhovoru, že na tento svět útočí vnější nepřítel a taky místní nějaký nepřátel. Tak jsem říkal, a je, vnější nepřítel, tyjo, to je takový dobrý, jak se říká, že na to, aby mohla nějaká diktatura, aby jakoby dobře fungovala, tak musí vytvořit nějakého vnějšího nepřítele, vůči kterým se vymezíme. A ona to přímo
odkud pak jedou. Otáčí. Jo. Nahoru jede, aha. Tak možná proto teda jako možná nějaká nehoda. Jo, že nějaký vnější nepřítel. Jo, že prostě to se tak jako říká, že musí ta diktatura říct nějakého vnějšího nepřítele, židy, muslimy a tak. Aby se ten národ jakoby semknul, a ona to přímo takhle řekne, jako pregnantě, prostě je tu vnější nepřítel, neřekne kdo, asi Soros nebo někdo. Jo, takže prostě tak, no. K tomu mám ještě pak závěrečnou myšlenku, ale ještě zmíním toho Zdeňka Pernicu, protože když už teda se tam o něm zmínili, tak jsem si říkal, třeba bude mít nějaký zajímavý info kolem sebe, jo, aby se dalo mluvit o těch slušných lidech a neonáccích z Brna. Tak Zdeněk Pernica je, kromě toho, že teda ten kickboxer, tak má teda zajímavou historii, našel jsem článek na Blesku, kde měli, kdo jsou ty slušní lidé a psali tam různej. A on v 90. letech byl členem nějakého Johnny Kentus gangu, nějakého chuligánského, a který prostě se i hlásili dost otevřeně k neonacismu, některý z nich lidi byli za to souzený a tak. Měli program, jako že budou dělat peklo v ulicích Brna, jo, proti různým nepřizpůsobivým a tak. Takže to je tenhle ten týpek. A pak prostě ta Doležalová se na tom svým Facebooku, já se tam koukal, se tam obhajuje, že jako je rozladěná z toho, jaký lidi prostě nadávají a tak, ale někdo jí tam napsal, že prostě nic, prostě žádná jako výmluva, omluva neobhájí to, že se legitimizuje nějaká prostě náckovská strana, jo. Což je prostě můj názor, jako to na férku řeknu, no, trhněte si. Takže tak, no, jo, takže se stačí podívat na ty lidi, co tam působí a tak. No a ten závěr k tomu, jo, můj takový. Je dost jasný, že oni v těch volbách prostě uspějou. Budou mít nějaký hlas. Nemyslím si, že tak velký, protože to je docela bublina. A, ale jako znát to bude. Nikdo nejedete doprava, ty vole, a já jedu doprava. Začali šířit noviny. Slušné noviny se to jmenuje, to jsem viděl zase na Facebooku sdílený. A kde mají hlavní titulek, že někdo, že v Brně nějaký migrant pořezal nějakého týpka, což jsem o tom víc nezajímal se, jestli to je pravda, není pravda, ono, kdo ví, chtěla se zposený. Ale měli tam i v rohu, že teda za ně bude kandidovat tato Monika Doležová. Takže ona už je na novinách slušných lidí, kde je hlavní obrázek pořezaný ksicht nějakého týpka a ona tam je, že za ně bude kandidovat. A pak je tam i něco s tou klinikou, že ne, Žít Brno, jak dělají ten rehousing, že prostě bylo tam něco, projekt stěhování někoho, Romů nebo chudých, nebo co pokračuje, budete mít za souseda feťáka, tam měli napsaný, jo, prostě luxus. Takže si myslím, že ty volby nějakým způsobem v nich uspějou, no. Je to škoda, ale prostě takhle jsou ty proudy dnešní společnosti jsou. Můžou za to naši vládcovi, který tohle legitimizují, Zemana, tak to je prostě úplně evidentní. Kdyby tam byl nějaký slušný člověk, který se vůči tomu vymezí, tak prostě ty lidi se trošku jako zalezou zas do děr, jo, tyhle ty. Jo, a ten Pernica ještě, on i byl u Sládkovců, jo, jednu dobu už v politice zkoušel to za Sládkovce, teď jde sám a mám s tím mnohem větší úspěch, jo. Je to, mám jenom lepší marketing, PR a tak, to se jim vzít nedá. No ale zajímavý je ten moment, že vlastně k ním teda přišla ženská z KDU-ČSL, jo, tak já nevím, jestli si z toho lidovci vezmou nějaký poučení. Asi ne, jo, ale ono to je dost evidentní, protože KDU ČSL je konzervativní strana, taková tradiční, a ty slušní lidé se tím malé hodnotama jako zaštitujou, takže ten průnik tam je a na té lokální politice komunální, tam fakt může vzniknout lecos, jo, jako nějaký někdo, kdo prostě vidí všude nějaký vnější nepřátelé. A zároveň za KDU ČSL, protože souzní nějak s těma hodnotama, jo, ale ta lokální politika je v lokálních problémech. Takže prostě tam se to fakt prolnout dá, to víme na různých koalicích, které na státní úrovni by nefungovaly a na té lokální fungovaly. Takže tak. Takže to je tohle video z té kolony, už to jede, já si zapnu konečně větrání. Teďka, když to nemám zaplý, tak už mě to pěkně obývá. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi k tomu komentář, zhejtujte mě, jo, jak prostě jsou to slušní lidé, že to nejsou žádný náckové a tak. A Wagnerová, jaká to je kráva, Halík, to je ještě větší idiot, to mi všechno napište, úplně se na to těším a vysměju se vám. A to je všechno a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak si mějte. Čau. Jo, ty vole. Ten Pedro. Dneska jsem vyrazil do Prahy, kratě si chav tričku, já jsem to psal na osobní Facebook nějaký trable s počasím nedávno. A teď mě to doběhlo, protože přes den tak jako foukalo a i mrholilo. A teď, když vlezu do auta, tak se rozpaší plně sluníčko.